My sme oko stavkov rune rečeli a když sme na křesťanský stavk myslíme, tam sme my bohužel přezaje končili. To my ještě jednu příčinu, dokud 1. septembra tuto leta byše tam to nadpad v Americe, na ten World Trade Center, a s tím bychu ty médie preč od Serbov. Do toho jsme měli každý den jednu médiu prezencu, a to po celé Němsky a też v Ukraju. Přesto je například jen zaposlanc v České, Kopecký, on říkal, k nám přišel se zajímalo, što je v Běží, a jeho české kněžerstvo prosil o pomoc za Serbov. To je se potom v tom odbyšťovalo, že jsou Češi nám poslali české kněžerstvo kubvarjov, vučerjov, ki jsou nám, našim dětem na šulách češtinu učili, a to na jejich košte, a to se studenci stane. To je zase pokazal, že jsou ty slovenské zájemné styky našim susedám bole a bole poupša, a to je dere tak. Tom křesťan z Miškišče junu, dokud je tam ten World Trade Center se tam zničil a ty médie jsou se od Kroštic odvročili, jsou starší rozsudili děti dát v dženstnajuce dále učovat v Rajbicach. Bychom tam 20 dní dlje utrali a médie ten proces dále sledovali, by to kněžerstvo tež s nami snano jen druhý půjč ujednalo, a čtemky jsme na koncu doveli znešť.